vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 17. října. Běh upřímných srdcí předal v Ústí nad Labem výtěžek nemocným dětem. Organizace AIDS Pomoc otevřela v Teplicích novou HIV poradnu. Divadelní benefice ochotnických souborů v Litoměřicích odstartovala. Seniori tančili v Litoměřicích na lodi Cargo Gallery. Revitalizace lesoparku Osmička v Lovosicích. Na žalostické základní škole zpíval kolumbijský pěvecký sbor. $165,555, tolik peněz předal před několika dny formou symbolických šeků nadační fond Upřímné srdce Matěje Proška těžce nemocným dětem a jejich rodičům. Peníze nadační fond vybíral téměř rok. Veřejnost mohla přispět do kasiček v různých veřejných institucích, například v muzeu města Ústí nad Labem. Přispět bylo možné také přímo na akcích nadačního fondu, z nichž ta poslední proběhla 2. září, kdy se na hlavní pláži jezera Milada v Chabařovicích konal běh upřímných srdcí. Nezanedbatelnou částkou přispěli také pracovníci firmy Atigente. Peníze pomohou několika těžce nemocným dětem, předány byly do posledního haléře. V tuhle chvíli jsme těsně za cílovou čárou, nebo úplně bych řekl, že tento pátek doputují posledních nějakých 1800 korun, které nám chybí do 165,555 korun na to, abychom pomohli těmto 5 dětem, kterým jsme dneska předávali šeky. A za tu dobu, co pomáháme, tak jsme vybrali a předali do poslední koruny 1,101,879 korun. Peníze z právě skončené sbírky pomohou rodičům těžce nemocných dětí především dofinancovat léčebné pobyty, které nehradí zdravotní pojišťovna. Částka bude použita na lázeňský pobyt v Lázních Teplice a určitě bych chtěl poděkovat všem těm, co se na téhle tu krásnou částku 55 tisíc snažili vybírat a hrozně se asi přitom i zapotili a nadřeli. Takže všem moc krádi, děkujeme. Tuhle částku využijeme na lázně v Klimkovice. Shodou okolností teď v pátek už i odjíždíme, je to vlastně měsíční pobyt, když Šimunek cvičí měsíc v oblečku. Je to pobyt, který absolvujeme 2x do roka a pro nás ty peníze jsou hrozně jako důležitý a hrozně jako moc děkujeme všem, kteří se na tom podíleli, ať na běhu nebo prostě zaměstnanci Atigente, ale strašně moc děkujeme. Nadační fond Upřímné srdce bude ve své činnosti rozhodně pokračovat. Už vlastně od pondělí startujeme sbírku další, nebo ne sbírku, ale ten výběr další. A je to na dalších 5 dětí a v celkové částce 191 tisíc korun, což je opravdu dost. Znovu pokročujeme v tom, že předáváme do poslední koruny, tak jak vybereme. A samozřejmě všechno jsou to děti, které nepřispívá pojišťovna. Snažíme se vybrat vždycky na konkrétní léčbu, která má opravdu smysl a může pomoct. My v tuhle chvíli už máme několik kasiček, které jsou třeba po Ústí nad Labem. Hledáme i do budoucna třeba další místa, kam bychom mohli umístit naše kasičky. A my už samozřejmě startujeme ten výběr na transparentní účet, které je na našich stránkách informace www.upřímnéserce.cz. Plus samozřejmě obrovská pozvánka. Ten výběr chceme zakončit 20.12.2017 na Lidickém náměstí, kde bude už 9. ročník akce Rozsvěťme Ústí nad Labem. Teplice se v letošním roce staly teprve 4. městem v republice, kde česká společnost AIDS Pomoc otevřela novou HIV poradnu, kde nabízí bezplatné a anonymní testování na smrtelnou nemoc HIV a syfilis. Poradna je otevřena každý čtvrtek a časem rozšíří svoji nabídku testování i o další pohlavně přenosné choroby. Česká společnost AIDS Pomoc otevřela v dubnu letošního roku další svoji regionální pobočku tady v Teplicích. Působíme tady pro celé severní Čechy, protože chceme jít blíž za našimi potenciálními klienty. Dříve jsme testovali jen v Praze, pak jsme otevřeli pracoviště v Ostravě, máme ještě také Olomouc a České Budějovice a nyní i Teplice. Jsme tady pravidelně každý čtvrtek mezi 15. a 18. hodinou. Pokud to není státní svátek a děláme bezplatné anonymní testování na HIV, případně také na syfilis. Výsledek je potom do týdne. V ojedinělých případech můžeme udělat i rychlotesty, tam je výsledek okamžitě, ale ty jsou zpoplatněné. V rámci přibližování se také regionům, abychom nebyli jenom v Praze a nepůsobili, tak jsme pořídili v loňském roce novou sanitu, a se kterou jezdíme po
celé republice a testujeme i v místech, kde nemáme své kamenné poradny, jako tady v Teplicích. Takže teď třeba 24.10. budeme testovat v kampusu Ústecké univerzity a na prosinec jsou plánované další akce. V současné době je v České republice evidováno celkem 3087 osob s diagnózou HIV. Pokud máte zájem o další informace ohledně teplické pobočky nebo o společnosti AIDS Pomoc, navštivte webové stránky www.hiv-testování.cz nebo www.zuústí.cz. Další možností je bezplatná telefonní linka 800 800 980. V Litoměřicích začala již 8. divadelní benefice ochotnických souborů s podporou dětí v náhradní rodinné péči. Akce již tradičně pořádá Centrum pro náhradní rodinnou péči a Hinkovo hravé divadlo. 8. roční přehlídky amatérských i profesionálních divadel odstartoval už v pátek 13. října doprovodným programem v hudebním klubu Baronka. Politickou satiru inspirovanou kultovním sci-fi sitcomem Červený trpaslík a koncerty punkových skupin Louty, Tydle vidle a Vymagané vymas si nenechalo ujít 110 lidí. Na první výtěžek pro děti tak činil 11 700 korun. Podzimní divadelní beneficie, jejíž patronkou je režisérka Alice Nelis, pak oficiálně zahájilo už přímo v divadle Karla Hynka Máchy premiérové sobotní představení litoměřického souboru Lidi. Tragikomedie se odehrála na jedné svatbě v jednom pokoji a jejími hlavními protagonisty bylo 5 družiček, z nichž každá má svůj příběh, sny a tajemství. Sobotní program pokračoval večer vystoupením další stálice litoměřické benefice divadelního spolku Picard z Úštěka. Ten přivezl rovněž čerstvou premiéru představení s názvem Garyho Šuplíky. Jehož autorkou je Gabriela Nogová. Ta využila inspirace jednoho internetového videa a v něm je divadelní grotesce dala divákům nahlédnout do života a snů prodavače Garyho Smise, jeho zákazníků a přátel. V kostýmově náročném představení došlo na nepříjemnost pro jednoho z herců a dokonce na otevření improvizovaného obchodu přímo na jevišti. Mě to video vykouklo na YouTube, francouzský, akorát, že to byly takový krátký sketchy a mně se to hrozně líbilo, že ty masky jsou takový starý, dojemný a tak jsem si říkala, že bychom mohli něco takového zkusit. No a vzniklo to, ten nápad se zrodil v létě tohohle roku a tak jsem rychle napsala scénář a měli jsme 5-6 zkoušek a je to vlastně hotový. Takže taková zkouška, kdybych to viděla znova, že to bude také náročný, tak bych to udělala ještě kratší anebo kratší skeče. Teď to je prostě hotová 40-minutová hra a Gary byl vlastně během hry zvracet. Bylo to krutý pro něj. My jsme vůbec netušili, jestli se to vůbec bude líbit, jestli to diváci pochopějí, protože jsme to nehráli před jediným divákem, prostě jsme to nestíhali. Zkoušeli jsme v malinkém prostoru, takže jsme teď poprvé na jevišti, takže jsme vůbec nevěděli, jak to bude vycházet, je to prostě novinka i pro vás, i pro nás. Letos jsme tady po 8. Rádi si jezdíme a dá se říct, že každý rok nastudováváme novou hru jenom kvůli té benefici, aby jsme nechyběli a neopakovali se. Takže vlastně tak nějak to narychlo cvičíme právě kvůli ní a jsme rádi, že to takhle trvá to přátelství vlastně i tady s tím divadlem litoměřickým a tak. V neděli se na své přišly i děti ve světové pohádce divadla Vocať pocať a o pondělní večerní zábavu se postaralo příbramské divadlo Antonína Dvořáka se skvělou hrou Vše o ženách. Spíše tragický pak bude úterní kus rádoby divadla Klapí u Kočičí bažiny a středeční představení slavného davidského divadla s názvem 39 stupňů je již beznadějně vyprodáno. Na ostatní hry, které budou probíhat až do soboty, ale lístky seženete. Třeba na čtvrteční představení Vítr divadelního spolku Jitřenka nebo na páteční crazy komedii Čistírna v podání pořádajícího Hinkova hravého divadla. V sobotu se s pohádkou Pochodem ťap představí divadlo Pohadlo. Premiéru autorské inscenace Kafíčko za oponou zahraje Mladivadlo základní umělecké školy Litoměřice a celou benefici zakončí komedie Prachy, prachy terezínského Tma divadla.
Podzimní setkání seniorů roztančilo ve středu odpoledne loď Cargo Gallery. Akci zahájil starosta města Ladislav Chlupáč spolu s místostarostou Pavlem Grundem i dalšími zástupci města. Město setkání připravilo jako reakce na rostoucí zájem litoměřických seniorů o společné aktivity. Taneční odpoledne na lodi Cargo Gallery bylo první akcí tohoto typu organizovanou odborem sociálních věcí a zdravotnictví, který se vzal za úkol v podobných událostech pokračovat. Tohle to je mimořádná akce, mimo ty akce kulturního domu, to znamená 6. prosince bude tradiční předvánoční akce ze seniory. Tohle to jsme udělali něco navíc, tak aby jsme zkusili prostě něco jiného než ten kulturní dům, tak jsme zvolili loď. Myslíme si, že by se to ten seniorům mohlo líbit, protože k poslechu a částečnému tanci jim hraje Rosťa Pechoušek a doufejme, že ten výběr těch lidí jsme nechali na různých organizacích, které sdružují seniory. Chtěli bychom i na příští nebo na další roky to pojmout tak, že mezi tyhle ty dvě akce, které jsou tradiční v tom kulturním domě, bychom chtěli vymyslet vždycky něco zajímavějšího pro ty seniory, takže tohle je takový první ročník, dá se říct, těch mimořádných akcí pro ně. Obnova Lovosického lesoparku Osmička je v plném proudu. O jejím průběhu informovala širokou veřejnost komentovaná prohlídka území, která proběhla ve středu 11. října. Na Osmičce probíhá závěrečná fáze revitalizace celého lesoparku a letos v zimě tam padne posledních zhruba 100 topolů, které budou na jaře nahrazeny novou výsadbou, která bude více odpovídat tomu stanovišti lužního lesa na břehu Labe. Kromě vrb, lip, habrů a nějakých dalších dřevin, tam budou vysazeny opět i topoly, ale budou to topoly geneticky čisté, topoly černé, které byly pěstovány v Průhonicích a nebude se jednat o křížence, které jsou tedy na Osmičce teďka. Kácením těch posledních topolů se ten prostor na Osmičce poměrně otevře, nicméně ze strany od silnice a ze strany cest, které přes tu Osmičku vedou, ty by měly stále zůstat jakoby v těch starých stromech a měl by tam být tedy stín a klid. Nicméně teda tím vykácením se otevřou nějaké výhledy na Labe, na Lovoš a postupem času se to bude opět zaplňovat tou hmotou stromů. Cílem revitalizace je Osmičku především ozdravit a vytvořit základ pro městský park. Revitalizace se řídí projektem, který vypracoval autorizovaný odborník. Případné dotazy občanům kdykoliv rádi zodpoví přímo pracovníci Lovosického odboru životního prostředí. Opravdu netradiční zážitek nabídla ve středu 11. října Masarykova základní škola v Žalhosticích, kde v místní tělocvičně vystoupila vzácná návštěva – kolumbijský pěvecký sbor Coro Suazi. Jedná se za poslední dobu již o druhou akci tohoto typu v Žalhosticích. Na začátku října v sále žalhostické restaurace vystoupil slovenský pěvecký sbor Učitelek Ozvena v čele s dirigentem Sergejem Mironovem. Já jsem dlouholetým členem sboru Chore Akademika v Ústí nad Labem, který vede můj kolega profesor Jiří Holubec, a ten navázal už před časem kontakty jinak s mexickým sborem a teďko ty kontakty prostě další našel v Kolumbii. Gymnázium Děčín má krásný sbor a ten teďko hostí tyto kolumbijské děti a my jsme jim nabídli jeden den v Žalhosticích, aby si to užili taky na českém venkově. Pro naše žáky to je určitě setkání s jinou mentalitou, s jinou kulturou, hlavně s jinou řečí. Mají možnost procvičit si angličtinu, protože španělsky neumí zatím a ty kolumbijské děti umí anglicky asi tak stejně jako naše děti. Snaží se o perfektní výslovnost a podobně, tím pádem si lépe rozumějí. Takže je to dobrá zkušenost jazyková hlavně. Program zahájil Vinohrádek se 4 písničkami a potom vystoupil kolumbijský sbor převážně s úpravami jejich lidové hudby. A
záberečná píseň La Cucaracha, to je mexická píseň, jakoby taková spojka mezi Vinohrádkem, Kolubíci, Mexičané tady byli, tak jsme na to navázali. Akce měla u diváků velký úspěch a děti se jí náramně užili.